Ahoj, je tady Lukáš Vrda. Dneska se opět kouká do školy, nebudu říkat, kdo to je, ale byste ho znali z videí, je to z písničky kde, jak on to pouštěl, tak on to pouštěl a ten velký kluk samozřejmě sama nepůjde, protože má nějaké svoje důvody, protože je ve škole a má víc hodin, má nevím kolik. Takže mi teď on teď je přesně 13:10 a já už tam mám být na chvilku 13:26. A on tam bude stát na zastávce. On tam bude čekat na zastávce, nepůjdu se plně do školy. Protože já nemůžu, protože oni mi tam neznají v té škole, oni mě znají jenom v mojí škole. Ne v té. Já nebudu říkat, kde to je. Takže jdeme na to. No, co? Jaký jsi měl oběd ve škole? Nějakou hnusnou rybu, tak má hnusnými bramborama, nějakým hnusným bramborovým, ta ne, okurkový salát, ten oni neumí prostě dělat okurkový salát. Tak, oba dva jíme mekáč. No, ale máme... Tomáš. Co? Tomáš. No stejně co ty? Tomáš. Co? Dobře, tak si mám jednu. Tak. Jsme šli vyběrat mekáč. A kam teď chceš jít? No? Na kam teď? Do obchodu? Ty můžeš Lego? No v kolik máme být doma? No, eventuálně... Hele, víš, že tady jsou kamery všude a ty zase jíš? Už zase? To se mi snad zdá. Autobus size, ach jo. Tak jdeme pro to. Předprodej nové série. Je. Jo, čekám. To jsme se minule fotili. To je husté. A to, kde je tam ten? Jo, ona je pod tím, dívej. Tady je ta. Tady je. Tak je. Tady je čas, no, je. Co bys si chtěl? Dívej. A to stojí moc. To bych na to měl. A nebo tady je Titanic ještě. Co jako chceš dělat? Co to? Hej! Co jako dělat? Držím tě. Aby si nespadl. Ty hlavně nespadni, máš mobil. V kapse tady někde. Ne, ještě ruku. Pane bože. Je, co? Ty jsi vyhrál penízek? Co? Proč? Proč jsem na tady tu hru? Počkej. Jde to spustit nebo ne? Jde, točí se. Jo, dobře. Že máš zasekaný nějaký tablet. A to je zbytej, to je, už to je vidět. Jak se ti to povedlo doma? Tak jakože všichni, co se na to video díváte, určitě mi donejte v post donej. Moje jméno je toho E, S T I N K I E S T S C K S. Všechny jsou měkké. Vypadá, jak hackuješ. Teď to fakt vypadá. Co to je? Jak se dostaneš nahoru? No, to... Jak to hackuje? Ty jo. Co? Nechci se odpojit. Co? Konečně. Co to je? A ještě se mu to laguje. Chudákovi.